Dámy a pánové, vítejte zpátky u Hotline Miami 2. Upřímně jsem nečekal, že předchozí epizoda bude mít takovej úspěch, takže dneska tutově dokončíme kampaň Fists of Fury a v budoucnu bychom se mohli podívat i na nějaký další. Pro představu tady mám staženou třeba mapu Hunter, kde hrajete za ruskýho nájemného vraha, anebo Parker vs 50 Blessings, kde naopak pobíjáte za asi 50letýho cápka s psí maskou a vraždíte u toho lidi. Má to dokonce 5 levelů, ale trošku moc kecání, což by nemuselo všem sednout. Nicméně dneska je čas dokončit Fists of Fury, skončili jsme u třetí mapy jménem Guest Up, intro samozřejmě nechceme přeskočit, díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a jdeme na to, takže masky nasadit. Tohle je další adresa, která byla napsaná na papíře, jo, na papíře, který nám dal ten ruský skurvisin, kterýho jsme tam zmlátili v té zadní uličce do krve, o tomhle tom papírku se tady bavíme. Nasadíme si masku, kdyby tam něco bylo, nebo jen tak pro případ. Mnohem lepší. Tak jo, počkat, to už rovnou začíná vraždění. To bylo docela hodně rychlý intro. Kurva, jo dobře, tak intro ještě nekončí prej. Podívejte se, koho tu máme, chlapci. Skurvisyn, který kosil naše muže. Aha, no tak když na vás míří brokovnice, tak asi není moc, co byste na to řekli. Co? Myslel jsi, že s náma budeš moc vymrdávat a potom jen tak odejít? To se jen tak nestane, kurvo. Finish him, do prdele, teďka zrovna mě nenapadá, skoncujte s ním, ano, to je výborný překlad. Co to, počkat moment. Aha, já jsem stihnul zaběhnout za dveře, to jsou amatéři skurvený. Do prdele, to bylo těsný. Kdo mi teďko volá? Halo? Tady ten zvuk úplně miluju. To je takovej ten temnej theme, kdy najednou se zastaví ta hudba. A někdo vám volá, většinou to je vlastně ta maska toho Richarda v kampani v Hotline Miami 1 a 2, která vlastně tam funguje tak, že vždycky zvěstuje smrt a takhle. Je to hodně příjemný, tyhle ty momenty jsou fakt skvělý, když Hotline Miami hrajete ve skurvený 3 hodiny ráno a jste trošku chci říct. Prostě to může být docela surrealistický. Každopádně, kdybych byl tebou, než nechodil bych zpátky do baráku, teda do svýho baráku, není v dobrým stavu. Co jako ti myslíš, není v dobrým stavu a kdo jsi kurva ty? Sbírám teďko zrovna popel z toho baráku. To je moc hezký. Takže to vypadá, že po 2 mapách, kdy jsme je vyvražďovali, se nám to konečně vrátilo. Co? Kurva, já je všechny zabiju. Myslíš si, že je mrtvej? Samozřejmě, že je mrtvej, ty spízděná píčo. Teďko je čas vypadnout, než se tu objeví fízlové. Skurvisyni! Všechny je umlátím k smrti. Slyšíte mě? Aha. Telefon položený. Tyhle ty zmrdí utekli, utíkejte vy zasraný idioti, dojdu si pro vás. OK, ale je celý. Jsem doufal, že epizodu budeme moct začít rovnou nějakým tím vražděním, protože vsadím se, že když posloucháte tyhle ty moje překlady a tyhle dialogy, tak si pravděpodobně zacpáváte uši, ale hej, co se dá dělat? Ovšem, ale tohle bylo hodně rychlý. Dobře, mám... Ale do píči. Dobrý, vyřešeno. Tak jedem, chlapci. Někdo s bouchačkou? Nope. Aha, jo, my vlastně teďko bychom měli být teda v byťáku, kde my bydlíme. Dobře, temný uličky. Aha, frajer s bouchač. Kurva drát, ten skurvisin, co je hnedka na začátku s tou pálkou, teda s tou trubkou, to je otravná píča. Tadyhle se ten s tou bouchačkou, dobrý, to máme vyřešenýho. Plešouni ruský. Tak jedem, hoši. Pěkný kombíčko. Ale někdo čeká hnedka u dveří s bouchačkou, to je špatný placement. Brokovnice, to už nebudeš potřebovat, další idioti, prosím, ať tam není s ganou, dobrý. Tak, ještě někoho jsem vynechal, vynechal jsem tady celý bar. Do prdele! No jistě, že jo, pražci, ty čupko. Tak, jedem. Ještě rychlejc, potřebujeme to kombíčko. Vlastně ono tady v těch custom mapách to kombo ani za prvý ne, že by nebylo potřeba, to není potřeba ani v základní kampani, ale jde tu o to, že oni tady ty body jsou špatně udělaný v drtivé většině custom map, takže pokud se aspoň trochu snažíte, tak vždycky dostanete S-ko. Čili já, když jsem si připadal speciální v předchozí části, že kurva, já to vážně zvládnu na S-ko, tak ve skutečnosti by to zvládnula pravděpodobně i moje babička projít na tuhle obtížnost, takže jo, moc jsem se nepochlapil. I když to skoro mohlo být dobrý, tady jde akorát o to, že vy nepoznáte, jak moc dobrý je podle toho hodnocení, protože každý tady dostane S-ko. Takže potom to trošku ztrácí tu hodnotu. Tak, dobrý, ale kdybych už teďko mohl přestat chcípat a dokončit to tady, to by bylo super.
Výborně, tak, tohle to patro máme. Tam jsem viděl schody vpravo nahoře. Tady jdeme vyčuráci, takže oni mi vylítli do baráku a teďko to tady... A počkat, ale ten hlas po telefonu, ať to byl, kdo to byl, tak tam se mluvilo o tom, že ten můj barák je už momentálně vypálený, ale tohle mi nepřijde, že by byl vypálený, spíš, že tady teda už jsou ty svině nalezlí a čekají tady na mě, nebo to tady zrovna rabujou, ale ne, že by byl vypálený. Teda pokud jsme v našem baráku, možná jsme jenom zase vlítli na nějakou tu... do prdele. Pojď sem! Špekoun, fat fuck, dobrý. Rozkopnutá hlava o gauč, další fat fuck, stíhej to, dobrý. Kurva. Do piči! Dobrý, žijem. Čokl ty vole zrovna na hajzlech, to nečekal. Tak, tohle to bychom měli. Vždycky čekají u těch dveří jako plný kreténi. Ten tam byl slušně zamaskovaný pod tou kytkou. Ještě nějaký hajzl. Poslední dva. Tu byl celý level. No tak to byla docela rychlovka. Ono za toho Tonyho, vzhledem k tomu, jak je ten level poskládaný, tak fakt jenom běžíte a kosíte ty svině. Když to stíháte mačkat dostatečně rychle, tak se odměna dostaví úplně sama. Tak tohle to teda byly ty moje bytovky, nebo ne? Vypadá to, že se to asi dozvíme v příští cutscene, a zase samozřejmě Esko, protože to i vidíte dole, ten level score, vy tam nahrajete score a máte plný score z 0. Čili tam prakticky není žádný ani hodnocení, ani minimální hodnocení. Takže všichni dostanou Esko a všichni se cítějí dobře. A hledeme se, koho tu máme. Počkej, půjdu zovnitř s tebou. Jo, tak teďko jdeme do mýho baráku, předpokládám. Kurva drát, už zase ty. Dobře, tak jo, můžeš jít. Já jsem se neptala. Mimochodem, ta zebra se jmenuje Cory, myslím, že se jmenuje Cory. Cokoliv, co říkáš. Nahleme se, ještě tam je rusák, no to bude... To fakt, já jsem se dobrý, už jsem se odseknul. Tohle to bude příjemná debata. Kde je skurvisyn, co po mně střílel? A proč bych ti to měl říct? OK, to je celkem slušný důvod. Kde je? Teďka on ještě žije, teď mu tam vytejká několik kýblů krve, nemá oko a má střeva vylezlý. Dobře, je tady vzadu. Protože asi na něj čeká opět ten samý proces vyslýchání. Co? Jak jsi ještě vůbec naživu? Jak je možný, že jsi ještě naživu? Já jsem tě kurva zabil! Tohle nemůže být pravda. Jseš mrtvej, slyšíš mě? Jseš kurva mrtvej! Už jsi skončil? Já tě zabij! Wow, prolítnu skrz stěnu i okno. Kdo je teďko mrtvej, kreténe? Dobrý, no, takže to jsme ani nezískali žádný odpovědi, ani nic takového, prostě takhle to řeší Tony. I fucking hate these people a potom už jenom jedna tlapička a končí. Vypadá to, že vidím, že jsi udělal nepřátele. Nezvládneš je všechny sejmout sám. Tvůj barák je taky pryč, ten jsme teda furt neviděli, pokud to nebylo to předchozí. Co teďko plánuješ udělat? Jak víš, že můj barák je v prdeli? Ten telefonát byl ode mě. Jo, aha, a on to nepozná podle hlasu, jo, protože je rozdíl mezi zvláštním hlasem, který na tebe mluví ohledně toho, že umřeš a že ti vypálili barák, a je rozdíl mezi hlasem ženský, který by měl poznat. Šla jsem tam, abych tě znovu viděla, ale když jsem tam dorazila, tak tvůj barák, jo, jasný, už vypadal, že... No jasně, že ho vypálili, tak jsem ti zavolala. Nebudu se ptát, jak jsi zjistila moje číslo. Je mi jasný, že máš svoje vlastní metody. A přemýšlel jsem ohledně tvojí nabídky. Teďko, když je můj barák v prdeli, můžu se k vám přidat. Přijmete mě? Samozřejmě, že tě přijmeme. Tak pojď, jdeme se podívat na tvoji novou rodinu. Půjdeme znova zpátky k fans? Mimochodem, spoiler, pokud jste neviděli Hotline Miami 2, nebo jste nehráli Hotline Miami 2, vzhledem k tomu, že tohle je příběhové přední, tak všichni, který teďko uvidíme, umřou na konci Hotline Miami 2. Některý už během Hotline Miami 2, ale hej no, tak už to hold chodí, když jste frajeři, co pobíhají ve zvířecích maskách a zabijíte Rusáky a Kolumbíce. Hej hoši, konečně se rozhodl, že se k nám přidá. Tady je. Hodně dlouho jsme tě sledovali. Slyšeli jsme, že žiješ čistě pro akci. To jste slyšeli správně, chci pořád jenom akci. Slyšeli jsme ohledně tvýho baráku, je nám líto, že jsme ti nemohli pomoct.
Nabídli jste mi nový barák a novou rodinu. Udělali jste víc, než si dokážete představit a já to oceňuju. No, furt si nejsem jistý ohledně tady toho chlapa. Co kdyby si nám ukázal nějaký tvoje skilly? To by bylo super. Vždycky beru akci, jdeme na to. Takže rovnou na finální mapu? No tak kurva, takhle to má vypadat. Mimochodem přestala nám hrát hudba. Ne, už je zpátky. Tohle je jeden z mých absolutně nejoblíbenějších tracků v Hotline Miami, protože tohle je od Perturbatora, který dokonce tenhle rok vydal nový album a tenhle rok jsem ho dokonce viděl i naživo v Praze a tenhle song jsem slyšel a bylo to kurva úžasný. Tak chlapci, no jo, menší pomsta. Počkej, viděl jsem špeka, doufám, že tady není nikdo, kdo mě zastaví. Mají všichni tady, jo. Ale do piči, jsem viděl, že se tam ještě jeden zdvihnul z těch frajerů vlevo. Jsem to chtěl jít radši. Co to kurva to, jak mě zajebal přes ty dveře? Moment. Tak, vykuř mi. Dobře. A jedem. On se vždycky jeden zvedne, protože vy jak je vlastně praštíte několik naraz, tak ono ho třeba omráčí jenom tělo jeho mrtvýho kolegy, ale sám nechcípne. Tak, krásný. Yes! 23 kombo, baby. Druhý patro zmrdí, tak. Co tu máme dále? Heleme se špekouni. Mám takový pocit, že tohle to nebude stačit, tohle je slabá ochrana na takový zvíře. Já to kurva miluju. Dobrý, jsem ztratil kombo a ještě tady někdo je? To není, poslední dva frajery, to není zase tak zlý. Si myslel, že mě trefí. To byl celý ten level? Jsem se ani neužil pořádně ten soundtrack. Jsem čekal, že finální úroveň bude mít třeba 3-4 patra, že to tady pořádně rozsekáme, když už teda se máme předvíst před těma fans, který nás mají přijmout do rodiny. To bylo celé? Ono hlavně ta první epizoda, co jsem natočil, ty první dvě mapy, tak za prvý byly delší a za druhý, myslím, že to bylo i obtížnější a ještě nebyl jsem rozehraný v té Hotline Miami 2, protože jsem jí rok nehrál, takže jsem dostal přes prdel a proto se nám to protáhlo na půlhodinovou epizodu. Tohle to teda byla celkem rychlovka, počkej, proč jdu zpátky, tady by měl být východ. Takže tadyhle ty dvě mapy jsme profrčeli celkem dost rychle. Jsem nechcípnul moc, jako teda u té první jsem měl asi nějakých 6 smrtí. Tadyhle to byla jako opravdová rychlovka. Co se dá dělat? Proč hraje tahleta hudba? No dobrý, nevypadá to, že by se něco dělalo. Odvedl si pěknou prácičku, chlape. Ten způsob, jakým si vyjebal, jaký si rozjebal ty chlápky, to bylo úchvatný. Jo, kámo, máš pěkný styl, líbí se mi. No. Ještě aby jsem někomu, kdo nosí masku medvěda, nelíbil můj styl, jeden úder, jedna smrt. Říkala jsem vám, že se na něj můžeme spolehnout. A ví, že jsme fanoušci toho maskovaného maniaka. No vlastně na tom to je založený, vlastně Hotline Miami 2 je po jedničce, takže vlastně všichni, co jsou tady, tak jsou fanoušci stejně jako na začátku maskovaného maniaka, který je vlastně postava Jacket z prvního dílu, který momentálně teďko v tomhle příběhu sedí ve vězení. Vlastně celou Hotline Miami 2 sedí ve vězení. Samozřejmě, že vím, že jste fanoušci maskovaného zabijáka Jacketa. Nebyl bych tady, kdybych to nevěděl. Nemůžu uvěřit, že ho zatknuli minulej týden. Tak právě tohle je příběhově mezi jedničkou a dvoukou. Takže tak. Stupidní idioti, ten chlap byl hrdina. Nemusíte se bát, dámy a pánové. Teďko přicházíme na řadu my. To bylo pěkný. To bylo dost pěkný. Vlastně jako tohle se mi hodně líbí, protože když dáte vlastně fanouškům svojí hry a speciálně když se jedná o tak kultovní hru, jako je Hotline Miami, která má opravdu, ale opravdu věrnou fanouškovskou základnu, který chtějí víc a který si chtějí vytvořit své věci a chtějí to mít v té svý Hotline Miami stylizaci, tak když jim dáte ten nástroj, editor konečně, po více jak roce od původního vydání Hotline Miami 2,
tak s tím dokážou vytvořit opravdu skvělé mapy, dokonce i celý svůj vlastní příběh a postavy, nebo doplňující příběh těm už existujícím 2 kampaním, Hotline Miami 1 a 2, nebo třeba i alternativní příběh, tak je to opravdu dost dobrý, takže... Dámy a pánové, tohle asi bude všechno pro dnešní video, já to tady nebudu nějak extra prodlužovat, prostě jsem to zmáknul hodně rychle. Každopádně, pokud budete mít zájem, nechte palec nahoru určitě a já bych mohl tady projet třeba, jak říkám, zkoušel jsem tady Huntera, který je dost dobrý, Parker vs 50 Blessings a na workshopu jsou desítky a stovky dalších map a kampaní a já bych samozřejmě vždycky vybral nějaký ty, který by měly být dostatečně dobrý, když tak si projdu třeba vždycky první level z té kampaně, abych to otestoval, jestli to stojí za to, ale pravděpodobně bude stát, protože ono tady není upřímně za stolik co posrat na tom stylu té hry a jak to vlastně probíhá. Takže díky moc, dámy a pánové, tohle to byly Fists of Fury, můžeme se když tak podívat na nějaký další kampaně. Každopádně nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Pokud byste měli zájem o Hotline Miami 1 nebo 2, tak oba 2 díly můžu doporučit a samozřejmě jsou za pár éček na Steamu, což se rozhodně vyplatí a podpoříte úžasný vývojáře nezávislý. Nicméně díky, u další epizody zase nazdar!